Pravicový extremismus to je věc, se kterou se určitě často setkáváte, ať už v médiích nebo ve vašem konkrétním životě, případně ve výuce. Během té přednášky bych jednak hovořil obecně o ideologii současného pravicového extremismu v České republice, přičem bych chtěl zdůraznit, že budu mluvit hlavně řekněme, o tom neonacistickém proudu, o tom nacionalistickém proudu, který je současně, v současné době stělesněn Některými těmi skupinami, buď to antiislámskými nebo spíš takovými regionálními, jako například Brněčí, Červeno-Bílý, případně některými těmi konzervativními až ultrakonzervativními organizacemi, jako je například DOST, tak o těch zde hovořit nebudu, ale budu se skutečně věnovat spíše tomu neonacistickému proudu, protože to je právě z hlediska toho antisemitismu pro nás nejdůležitější. Pak se také zaměřím na formu projevu současných pravicových extremistů, protože to je to, co si myslím, že by pro vás mohlo být nejdůležitější i vzhledem k vaší profesi, neboli kde se vůbec s tím pravicovým extremismem můžeme setkat a v jaké formě. Přičem se pak soustředím skutečně na ten antisemitismus u té krajní pravice, případně na nějaká specifika a tak podobně. Na závěr pak samozřejmě zde budu mít jako kolegyně několik případů, Kladu, především co se týče různých obrázků a fotek. Pokud se podíváme na ten pravicový extremismus v současnosti, tak se si, že hlavním ideovým bodem je v současnosti rasismus, stělesnění především odporem vůči Romům. Někdy až používáno ten termín anticykánismus, možná jste se s ním již setkali, především některé nevládní organizace ho nechtí moc používat, protože si myslí nebo říkají, že tím, že něco nazveme anticykánismem, tak vlastně utíkáme od toho pravého pojmu a to je rasismus. A snažíme se vlastně to tím až jakoby omluvit, že všichni jsme anticikánisti, takže to vlastně není tak špatné. Druhým bodem, který se vlastně s tím rasismem velmi úzce pojí, a to především tou nenávistí k něčemu cizímu, k něčemu odlišnému, je xenofobie, především právě vůči Imigrantům či osobám jiného vzestření než českého. Dá se říct že ta xenofobie do určité míry v té tématice dohání onen rasismus. To má souvislost především s tím, že, jak už zde hovořila předtím kolegyně, tak extrémisté zde mnohé své ideologické body či i své prezentované materiály přebírají z ciziny. Především, řekněme, z Německa, kde právě ta xenofobie hraje u té krajně pravicové ceny vůbec nejsilnější roli. Proto se dostává i sem do současnosti a i například na některých stěženích schromážení, jako je například prvomávé schromážení, pak hraje tak xenofobie, vlastně programový bod číslo jedna. Třetí bod, který se úzce pojí také s tím rasismem a xenofobii, tak to je onen zesílený nacionalismus, který vlastně se pak projevuje tím striktním lpěním na českém národě, české společnosti, a odporem ke všemu cizímu, byť samozřejmě to fakticky cizí být nemusí. Velmi důležitý ideový bod, který je v současnosti velmi artikulován zhruba od nějakého roku 2008-2009 a pojí se především s postupem státních orgánů vůči pravicovém extremismu, je odpor k současnému systému, potažmo tedy odpor k současné demokracii. Pravicoví extrémisté se velmi často nazývají jedinou skutečnou opozicí v tomto státě. Říkají, že vlastně, vlastně, oni jako jediný dokázali rozpoznat špatnost a prohnilost tohoto systému a proti němu se také snaží bojovat. Dalším tématem, kterým se až mnohdy blíží skutečně k levicovému extremismu a který je zdůrazňován především v posledních letech, tak to je také antikapitalismus, kdy, kdy se ti pravicoví extremisté snaží skutečně upozorňovat na to, že veškeré problémy nebo mnohé problémy, které zde jsou, právě vyvírají z toho kapitalismu, který například způsobuje i to upřednostňování Romů či další problémy zde existující. Pak samozřejmě je také důležitým tematickým bodem odpor k ideologickým protivníkům, typicky k levicovým extremistům a konkrétně k té jedné složce k militantním antifašistům, kteří samozřejmě na ně útočí. Ten militantní antifašismus se zde v poslední době poměrně značně rozvíjí, získává na síle, což samozřejmě odráží i reakce od těch pravicových extremistů, kteří se snaží také používat jejich metody, ať je to monitoring těch levicových extremistů, případně také určité násilné střety nebo násilné útoky. A jak jsem již hovořil o tom systému, tak jedním z těch jejich protivníků je také samozřejmě současný demokratický stát. Poté se objevují i nějaká nová témata, mám teď zmíněnou například onu ekologii, či případně kladení důrazu na sociální otázky, kdy oni se snaží spojovat tu, to přihlášení se k národu, k českému, právě s onou ekologií, kdy říkají, že tak jako musí chránit národ, tak musí chránit i přírodu, kdy dle nich právě ona příroda tvoří náš národ. Tak především z těch zahraničně politických témat si všímají různých konfliktů ve světě, kdy samozřejmě na ně nalížejí optikou svého vnímání veškerých problémů, především skrze svoji antidemokratičnost, kdy de facto ve většině těch konfliktů nebo problémů v současném světě buď to otevřeně podporují, nebo alespoň skrytě se hlásí k těm antidemokratickým proudům. Ať například bychom hovořili o Iránu, Afghánistánu. A tak podobně. Opět to vyvírá z té jejich zášti vůči demokracii. Speciální pozici tak pan, pak tam má také jejich antiamerikanismus, případně odmítání jak, jakýchkoliv nadnárodních struktur, ať to je Evropská unie, NATO a podobně. Co se týká jejich konkrétního už ideologického zaměření, pod co by to šlo jakoby podřadit, tak samozřejmě oni se nadále snaží hlásit k nacionálnímu socialismu, byť samozřejmě nyní se snaží tvrdit, že už to není ten nacionální socialismus, tak jak ho máme spojený s NSDAP v Německu, ale je už do určité míry obměnění, že ho přizpůsobují do současnosti, kdy se snaží spojit právě onu lásku k národu a ony sociální otázky. V této souvislosti je zajímavé, že oni například už se snaží působit čím dál více ve skrytosti a brát si za své vzory například osoby z toho nacistického proudu, které nejsou tak sprofanované. Oni už se třeba otevřeně nehlásí ke Goebbelsovi nebo Hitlerovi, byť samozřejmě ve svých interních diskuzích ano, ale to, co působí na veřejnost, tak se například hrásí ke Strasserovi, že se tam možná vy, co už si té historii znáte, většina z vás o něm asi neučí, ale oni se snaží právě tímto říct, ano, my podporujeme ten národní socialismus, který se poté i například oddělil od té Hitlerovy větve, ale neříkají už, že ten Štrase také byl jedním z tvůrců skutečně té politiky protižidovské či politiky toho agresivního nacionálního socialismu. Úplně naposled jsem si tady pak nechal antisemitismus, je to naprosto umyslně ne z toho důvodu, že by antisemitismus naprosto vymizel z ideologie krajní pravice nebo pravicových extrémistů, ale především z toho důvodu, že on de facto propojuje všechny ty body, které zde uvádím. Propojuje ten odpor k antikapitalismu, kdy oni tvrdí, že vlastně ten kapitalismus je stělesněn tím, že židé zde všechno ovládají, že židé ovládají ty hlavní podniky a de facto tím jsem vlastně dodávají svůj vliv a tak to ovládají ten český národ. Je spojený s tím rasismem, kdy většinou kritizují, že židé jednak můžou částečně upřednostňovat ty domy, ale pak také, že upřednostňují ty různé nevládní organizace, které poté se snaží řešit tuto problematiku. Samozřejmě se to týká odporu k současnému systému, který je dle nich ovládán právě židy a tak dále a tak dále. Co se týče těch jednotlivých projevů, tak už jsem zde částečně nakousl v souvislosti s tím štraserismem, že se snaží působit civilněji, snaží se čím dál více zapůsobit na tu občanskou společnost. Typickým možná největším příkladem jsou i ta nová témata, ať je to ekologie nebo sociální otázky, kdy oni se snaží podporovat například psí útulky, dělají různé sbírky pro dětské domovy a tak podobně. Tím právě se snaží upoutat upoutat tu společnost, upoutat veřejnost, získat na svojí stranu jejich podporu a pak případně v rámci té společnosti šířit už ten skutečně silně vážně braný pravicový extremismus, tělesný především tím rasismem, xenofobií a nacionalismem. S tou snahou o pak částečně souvisí i změna jejich imidže, u pravicových extremistů už nyní neplatí, že byste je potkali někde v maskáčích, v bombrech a, a v velkých Kanadách. To už se oni sami zříkají, naopak se snaží působit co nejcivilněji. Oblíkají se do černého oblečení, většinou po vzoru mimochodem levicových extremistů, odborně, nebo je často toto nazýváno black block stylem, kdy takto se opět snaží zapůsobit na tu společnost, protože ví, že pokud by měli přijít k někomu v maskáčích, a v těch Kanadách, tak by je nejspíše moc neposlouchal, ale pokud k němu přijdou slušně oblečený mladík a začne něco vyprávět, například o vztahu k Romům, tak můžou takto spíše zapůsobit. Pak také samozřejmě důležitou roli už dlouhodobě v tom krajně pravicovém spektru hrajou koncerty, takzvané white power music, když budeme hovořit o tom antisemitismu, tak je důležité říci, že Především kolem roku 2002 až 2008, řekněme, ten antisemitismus hrál de facto vůbec nejdůležitější roli v rámci těchto koncertů, těchto kapel, případně i jejich diskografie. Ta diskografie je samozřejmě nadále přístupná, to především na internetu nebo na YouTube, takže nadále může působit i na ty současné aktivisty. Když už hovořím o tě O těch komunikačních prostředcích, tak to oni dokázali velmi briskně využít, především co se týká internetu. Vzniklo množství krajně pravicových internetových stránek, byť zaměřených na obecná témata nebo na všechny témata pravicových extremistů, tak i na konkrétní, jako je třeba ten antisemitismus. Příklady zde pak uvedu. Velmi aktivní jsou také na Facebooku množství skupin, které byť nemusí na první pohled působit tak, že jsou staženy ke krajní pravici, čiže je ovládají osoby spjaté s pravicovým extremismem, tak de facto tímto se snaží získat například do nějaké skupiny sympatizanty většinou na bázi toho anticikánismu a poté tam samozřejmě mohou líčit, případně rozšiřovat ty své další názory. To samé platí o diskuzních fórech, především co se týká na veřejných diskuzních fórech pod nějakými spravodajskými servery v poslední době Řekněme, je to do doménou především i dnes, která mimochodem na to reaguje tím, že výrazně mění podmínky pro postování jednotlivých komentářů pod články. Vedle těch koncertů pak jsou pro krajní pravici nadále důležitá schromáždění, jednak z toho důvodu, že na nich oni mohou mobilizovat, jednak ty své příznivce mohou na nich ukazovat tu svoji sílu nebo. V současné době také někdy svoji slabost, ale mohou také šířit ty své myšlenky do společnosti. A pak také, co je u pravicových extremistů v současné době ještě určitý, určitou snahou, tak to je snaha o zapojení do politiky. Není to u těch pravicových extremistů, pokud si podíváme na jejich, řekněme, 20-letou historii, pravidlem, řekněme, že se to pohybuje v určité synu, co jde, kdy se buď to do politiky snaží zapojit, nebo chtí raději působit konspirativně někde v utajení. V současnosti, nebo především poslední vrchol byl kolem toho roku 2009-2010, kdy se takto snažili dostat do politiky skrze onu dělnickou stranu, která právě měla sloužit pro to, aby získali jednak pak samozřejmě třeba finanční prostředky od státu, ale také, aby získali politický vliv. Řekněme, že v tomto projektu byli původně hodně ambiciozní, což se pak ale nakonec nenaplnilo. Pokud již odejdu od tohoto tématu, o kterém by samozřejmě bylo možno hovořit velmi dlouze, možná se k některým pak otázkám dostaneme v rámci další diskuze, tak se chci skutečně už zaměřit pouze na ty projevy antisemitismu u pravicových extremistů, tak abychom skutečně se věnovali tomu hlavnímu tématu dnešního odpoledne. Když zde bylo řečeno hodně o tom novém antisemitismu, byl tak zhruba představen, přičemž je třeba říci, že ti pravicoví extremisté nevyužívají pouze ten nový antisemitismu, ale skutečně ještě o mísí, či se orientují pouze na ten rasový antisemitismu, který skutečně vychází z těch rasových či z židům a ta nenávist k těm židům je tam prezentována poměrně otevřeně. Ta východiska těch jejich názorů a postojů vychází z politiky Hitlerova Německa, Především z norimberských zákonů přijatých v roce 1935. Samozřejmě opět upravených do současnosti a na současné pozice, tedy je to stělesněno striktní, striktní kritikou státu Izrael, obviňovaním Židů z konspirace a tak podobně. Co zde mám otázkou, je, zda jejich rasový antisemitismus převládá či nikoliv. Je to podle mě spíš otázkou k diskuzi, kdy je třeba na jedné straně říci, že ano, oni ten svůj antisemitismus rasový někdy projevují velmi otevřeně, tak jak například bude jasno z některých těch dalších příkladů, ale také vědí, že nemůžou, řekněme, být v tomto ohledu až moc radikální, protože by je ta společnost nepřijala. De facto by se tím mohli zdiskreditovat a to oni zase příliš nechtějí. Proto se snaží ten antisemitismus projevovat částečně nepřímo. Tak jak jsem zde již o tom hovořil, snaží se ho propojovat s těmi ostatními tématy, kdy se například úplně nejaktuální naposledy, nebo v tomto týdnu vydaný článek na jednom z nejaktivnějších pravicově extremistických serverů, který se týká militantních antifašistů, kde de facto oni říkají, že žádní militantní antifašisté zde nejsou, že to jsou pouze militantní antifašisté, které, kteří ovládají zdejší židé a kteří také podporují, o nich případně i dobře píší, tak jak zde kolegyně říkala o tom propojení židů a médií, jak je jimi prezentováno. Pokud některá témata, která spojí ten antisemitismus, lze pojmenovat, tak to je především v první řadě ta jejich představa o okupační vládě Židů v současném světě. Vychází to z toho anglického konceptu Zionist Occupation Government, mnohdy se také jde setkat s tou zkratkou ZOK, kdy oni skutečně tímto chtějí říct, že Židé nás ovládají, Židé ovládají celý svět a proto my jim musíme čelit a my jsme ta jiná opozice. Kteří, kteří jsme je dokázali odhalit, a proto proti ním bojujeme a bojujeme proti nim všemi prostředky, protože oni se také všemi prostředky snaží ten svět ovládnout. S tím je uce spojeno to, co jsem zde hovořil, a to obvinování židů ze všech současných problémů, ať je to problém s Romy, a to, jsou to problémy ekonomické, sociální a tak podobně. Tématem také samozřejmě nadále zůstává popírání holokaustu či ospravedlňování politiky nacistického Německa, což se samozřejmě dostává do přímého kontrastu s paragrafem 405 trestního zákonníku, o tom určitě tady bude hovořit kolega, tak mu nebudu brát téma. Přes toho nalezneme ať již v těch diskuzích nebo i v otevřených článcích, ať již například opět v takové částečně skryté podobě, kdy například píšou o něčem jiném, ale napíšou tam, tak jako některé skupiny zde umějí vytvořit lež, která se zde šíří 60 let, tak je problémem i toto, například to, o čem píšou. Pak také samozřejmě, o čem jsem zde již hovořil, tak to je podpora o něch nedemokratických režimů na Blízkém východě, také jako jedna z forem to antisemitismu. Vůbec si nedělám iluze, že jediný důvod, proč pravicoví extremisté podporují palestince, je právě to, že skutečně oni jsou proti Izraeli a v tomto nachází to společného nepřítele a proto podporují i tu politiku palestinských organizací. Byť ty například se mnohdy spíše hlásí k tomu levicovému extremismu či té levicové podoby politiky. Co se týká pak těch jednotlivých forem projevu antisemitismu, tak jednak to můžou být verbální projevy, ty jsou úplně nejčastější, ať jsou to je například právě některé ty články na extremistických serverech, tak ty příspěvky v diskuzích, ať již na těch, řekněme, veřejnosti přístupných nebo veřejnosti nepřístupných nebo veřejnosti utajených na nějakých těch extremistických serverech. Druhou možností mohou být přímá antisemická schromáždění velkého rozsahu, které však ale v současnosti jsou spíše výjimkou. A řekněme, poslední velká takováto akce byla Kristalná Křišťálová noc v roce 2007, kdy skutečně oni na tu křišťálovou noc chtěli pochodovat opět zase skrytě za jiným tématem, ale de facto, pokud jste se podívali na tu jejich programatiku nebo na ty pozvánky, nebo na tu jejich mobilizaci obecně před tím shromážením, tak bylo jasné, že tím hlavním bodem má být antisemitismus a snaha bojovat proti židům a proti jejich světové okupační vládě. Pak zde také samozřejmě zůstává riziko násilných antisemitských akcí, které by mohlo být pácháno. Těmito pravicovými extremisty, kteří by se právě mohli inspirovat tou ideologií pravicového extremismu, těmi jednotlivými krajně pravicovými servery, ve kterých, ve kter na kterých jsou židé hanobení a je tam podněcováno k nenávisti vůči Ale na druhou stranu je třeba říci, že tyto násilné antisemitské akce nejsou příliš monitorovány, či také nemusou, nemusí být příliš nahlašovány orgány činými, orgánům činným v trestných řízeních. Proto v roce 2011 bylo tak, takovýchto extremistických trestných činů evidováno pouze 18, které by byly s antisemickým podtextem. A když se podíváte, tak to číslo se nadále snižuje. V roce 2010 to bylo ještě 28 trestných činů, v roce 2009 bylo takovýchto činů 48. To samozřejmě také souvisí s tím, o tom jsem tady, tady nehovořil, že celá ta krajně pravicová scéna prochází určitou sinusoidou, kdy je jednou silnější, jednou slabší. Většinou se to také prolíná s tím, jak stát se snaží reagovat na ty pravicové extremisty a jak se snaží proti tím bojovat ať již nějakou trestní represí či některými dalšími prostředky. Proto se dá říci, že poslední vrchol toho pravicového extremismu byl někdy kolem roku 2008-2009. Poté to silně klesalo, když řekněme, Dle mého názoru jsme se ode jedna odrazili, co se týká toho pravicového extremismu, někdy v loňském roce, zhruba to kolem roku 2011, kdy ta scéna kolem toho roku 2010 byla naprosto rozkříštěná, ať už například ideologicky, kdy se tam mlely různé metody, ať buď to starých pravicových extremistů nebo mladších, kteří přinášeli ty nová témata, a také nové metody působení, ať je to například street art nebo nové hudební styly, typicky hip-hop, který de facto bychom mohli říct, je v ostrém kontrastu s těmi krajně pravicovými myšlenkami, protože hip-hop, jak možná víte či nevíte, tak vznikl v černožských getech v USA, proto by de facto neměl být těmi krajně pravicovými sférami přijímán, což právě ti starší pravicoví extremisté kritizovali, nazývali tento prohodební pouze negerskou hudbou, který nemůže sloužit k tam tak vysokým myšlenkám, jako jsou Myšlenky pravicového extremismu. Toto už není částečně překonáno, už nalezneme spíše ta vyjádření, jako ať si každý poslouchá hudbu, jakou chce, ať každý ty formy projevu dělá dle své vlastní potřeby a si třeba na ty zde kreslí, hlavně když to slouží naší myšlence. Pokud teď již se přesunu na ty jednotlivé příklady, které samozřejmě spíše doplňují ty příklady, které zde i předtím měla kolegyně, tak zde mám první obrázek který nám symbolizuje to, že oni se například mohou hlásit některým slavným osobnostem české historie, ale nezdůrazní na něm například nějaké myšlenky, které jsou obecně známé, ale nyní, jak vidíme na Karlu IV., oni zdůrazní to, že v jejich pohledu byl antisemita a tak to bychom ho měli také brát a tak to bychom si ho měli vážit. Tím, že on měl dělat židovské pogromy, že měl přijímat zákony proti potulným cikánům, případně trestat smrtí a tak dále. Proto se snaží celkově tu historii zrevidovat, podobně tak, jak se snaží popírat ten holokaust. Tímto jsem chtěl ukázat, že oni vlastně se nejdou například pouze do těch 40. let, ale v té historii jdou samozřejmě mnohem dále. To je, to jeden z velmi povedený z grafitů, který má právě symbolizovat onu sionistickou vládu nad světem. Opět zde vidíme jasné osoby židovského vzestření se s veškerými jejich předsudky, které co se týká především jejich vizuální stránky a poté vlastně určitou herní desku, která má značit, že vlastně ti židé nás ovládají a že si de facto s námi hrají a de facto nás tímto omezují a je potřeba vůči bojovat. Toto je praktický doklad toho, o čem zde hovořila kolegyně o, to, o, té dehonestaci prezidentského kandidáta Fischera, který vlastně je spojován s tou sionistickou vládou ve světě, kdy oni říkají, podívejte se, ti židé vlastně si vymysleli svého kandidáta, navrhli ho nyní na prezidenta a tím opět chtějí ještě více tu Českou republiku ovládnout. Ta antipatie vůči Fischerovi pak může vycházet ještě z jedné věci, kdy on, když byl premiérem, tak skutečně se na tu protiextremistickou politiku poměrně zaměřil a ta tehdejší úřetnická vláda nebo tehdejší ministr vnitra si extremismus vzala i za jeden ze svých cílů, což samozřejmě opět se setkalo s velmi negativním ohlasem v rámci té krajně pravicové scény. Zde mám ukázku toho, o čem se, jsem se již také snažil hovořit, a to, že oni se de facto snaží působit jakoby co nejcivilněji a takto také prezentovat i své myšlenky. Existuje internetová stránka, která se jmenuje Národně vzdělávací institut. De facto byste řekli i ohledně té vizuální podoby, že to nemůže být spojeno s žádným nebo nemusí být spojeno s žádným kraj, krajně pravicovým hnutím. Nevidíte tam žádné hákonicy či jiné symboly používané v současnosti, ale přesto to je skutečně stránka zpravována pravicovými extremisty, kde oni uveřejňují ideologické texty stahujících se k jejich programům. Zde mám právě rozkliknutou jednu složku sionismus a judaismus, těch materiálů tam je více, než já zde uvádím. A tak jak, je, jak také můžete si všimnout, že ty stránky jsou naštěvané a ty materiály jsou stahované. Není to úplně aktuální print screen, ale je to zhruba starý, tak 14 dní, a vidíte, že většina těch materiálů byla stáhnuta v rámci dnů, případně týdnů. Přitom všechny ta díla zde uveřejněná mají samozřejmě silný antisemický podtext a spojí vše, o čem tady hovořila předtím kolegyně. Toto zde mám pak ukázky výstřihů dvou pravicově extremistických stránek, které jsou vyloženě zaměřeny pouze na ten antisemitismus. Je třeba říci, že obě už nefungují, obě fungovaly zhruba do toho roku 2008, nebo pouze v tom roce 2008, kde, kdy dosahovala ta krajní pravice v České republice v vrcholu. Jedna se samozřejmě jednak zaměřovala proti židům, byl tam silně popírán holokaust, ale také se snažili Zdůraznit, že nějaká fyzická likvidace nacist, Čechů nacisty, jen, jen pouze ten židobolševický výmysl spojený právě s tím jejich výmyslem o nějakých plynových komorách, které de facto nebyly. Poté pak také existovala ta stránka Neška hrůzová s podtitulem, že je věnována všem obětem judaismu, což opět samozřejmě ukazuje, jaký hlavní ideologický bod zde byl zmiňován a no, co oni tam. Nejvíce zaměřovali pozornost. Toto pak mám ukázku z jednoho, z jedné skupiny na Facebooku, kde ta skupina odkazuje na odpor.info, což je organizace nyní jmenující se Svobodný odpor, dříve také vystupující pod jinými názvy, jako Národní odpor, Odpor, Odpor dnes odporuj, a tak podobně, který mimochodem združuje vůbec ty nejaktivnější neonacisty. České republice, či především združoval do toho roku 2010. Pak částečně to hnutí upadlo, především to má souvislost s některými právními kauzami, o kterých možná bude hovořit kolega. Nyní to hnutí se do určité míry obnovuje, přičemž já osobně bych řekl, že se spíše jedná už o nějaký koncept, o nějaké heslo, ale heslo, které má značit příslušno k tomu neonacistickému proudu. Ty stránky svobodného odporu jsou poměrně aktivní a byť v současnosti zatím přijímají články pouze ze zpřátelených webů, ten antisemitismus tam hraje poměrně výraznou roli a, tak je vidět, a jak je vidět na tomto obrázku, tak oni se skutečně nebojí ani toho nejtvrdšího rasového antisemitismu a přihlášení se k té politice nacistického Německa tím, že vlastně uveřejní fotky z, 30. případně 40. let v Německu a přímo k tomu napíšou, že minulost se musí opakovat. Čím samozřejmě mohou také zapůsobit na ty další členy, jak vidíte, toto dostalo 43 lajků, což na tu skupinu není úplně málo, byť samozřejmě některé příspěvky tam mohou mít oblibu větší. Toto zde pak mám ukázku, řekněme, určitého zesměšňování židů, které mnohdy překračuje při, při, přípustné meze. Zde mám ukázanou tuto lahvinku s nějakým tvrdým alkoholem, na kterém je nápis Židovica, je tam nějaký obrázek židů a také bych upozornil na to číslo, které nemá znamenat, že ta pálenka byla vypálená na 88%, ale je to skrytý symbol dvou, osmi, dvou osmiček neboli dvou osmých písmen abecedy HH neboli Heil Hitler. To krajně pravicové hnutí se nyní snaží působit velmi konspirativně, snaží se schovávat za symboly, případně za nějaké ty osoby, jak jsem hovořil, a právě ta číselná symbolika je poměrně velmi oblíbená. Mimochodem ta 88. to je jeden ze symbolů, který byl již i trestně postihnut, možná o tom bude mluvit kolega, přičemž tento postih posvětil jak nejvyšší soud, tak také později soud ústavní. Pokud hovořím o tě, tom zesměšňování, které samozřejmě překračuje jakoukoliv mezi, tak zde mám další příklad ironii na student agenci, nazvanou Sudet agenci, spojenou opět s násilným vyhlazováním Židů za druhé světové války. Tímto asi poděkuji za pozornost. Případné otázky nechám k dispozici pak na následnou diskuzi.